Máme tady nejlepšího hráče hostujícího týmu SSK Future, Martina Michalíka. Martina, jak se ti byl dnešní výkon? Dnešní výkon našeho celého týmu nebyl dobrý. Třetí třetinu jsme nezvládli, proto jsme přišli o tři body. Předpokládám, že jste dneska přijeli pro tři body. Bylo něco speciálního, co vás zajímalo, nebo nám se na dnešním jejím výkonu? Já myslím, že nás ničím nepřekvapili. Góly padaly hlavně před naší branou, z čeho máme největší slabinu, a v breaku, které Bohemka má výborné. Co byste řekl na výkon našeho bývalého spoluhráče Martina Rebra? Omlouvám se, Michala Rebra z brance Bohemky. Chytal dobře, no. On je strašně velký, vysoký. Takové brankaře my prostě nemáme, no. Ty se teďka pohybuješ v předních příčkách produktivity extraligy. Je to prakticky tvoje první sezóna. Nastupuješ pravidelně v A týmu. Jaký máš cíl v této sezóně? Já jsem měl cíl se udržet v tomhle týmu a říkal jsem si sám pro sebe, že kdybych měl 22 bodů za celou sezonu, takže budu velmi rád, že bych to splnil, no, takže jsem teď docela překvapený tím, ale doufám, že to nevyhasne, no, ta forma. Včera si mnoho lidí překvapil, protože většina fotbalové veřejnosti si myslela, že Future bude jeden z kandidátů na sestup nebo boju o sestup. Momentálně jste na druhé příčce, kde se nejspíš i udržíte po víkendu. Jediný, kdo vás může ohrozit, je Třešovický Tatran. Počítali jste s tím, nebo jste jen tak, jako je to, myslíte, že to je náhoda? Tak, určitě jsme s tím nepočítali, ale je to takové překvapení, náhoda. Kdo viděl naše zápasy, nevím, no, prostě jsme měli strašně moc štěstí, dáváme branky, padá nám to, musí se to otočit a uvidíme, co bude na konci sezóny, to je důležité, ne teď. Jo, díky, hodně štěstí. Díky vám. Teď tu máme asistenta domácího trenéra Jana Jirovského. Honzo, jak jsi spokojený s dnešním výkonem svého mužstva? Tak, výkonem určitě. Dneska poprvé jsme odbojovali celý zápas. Dělali jsme 4 chyby, 3 soupeř potrestal, ale měli jsme dneska na naše poměry neuvěřitelnou efektivitu, 5 gólů, klobouk dolů. To je právě to, o čem jsi se zmiňoval před tímto zápasem, že pokud jste dali už několik gólů, tak to bylo vždycky maximálně 3 a proto se nedostali na body. Dneska to bylo 5 a přesto to nebylo vítězství. V čem myslíš, že je ta hlavní chyba? Hlavní chyba je v tom, že na 3 góly už v extralize nevyhraješ. Ty v okamžiku, kdy dáš 5-6 gólů, můžeš na body pomenšit, v okamžiku, kdy uděláš chyby dozadu. Udělali jsme dneska 3 chyby dozadu, 3x na Future přehrál, což je na normální poměry extraligy jakoby běžný zápas. To znamená, my pokud chceme bodovat na 5 gólů, nesmíme udělat chybu dozadu. Uděláme 3, pravděpodobně v tom tlaku, co hraje Future, uděláme je vždycky. Když to otočím, Future poprvé dneska dal 5 gólů, vždycky dal 6, 7 a víc. To znamená, že dneska jsme ubránili nejofenzivnější tým extraligy. To považuji za úspěch. Právě teďko jsem se zmiňoval i v předešlých rozhovorech o produktivitě Futureu a jeho představení ve čtvrteční extralize. Překvapuje tě hodně, že Future takhle nahoře? Tak nejdřív jsem si taky myslel, že budou hodně slabší, ale když jsem je viděl na Čekoupnu, jak hráli s Willerem, jak hráli v rychlosti, tak jsem si říkal, bavili jsme se o tom i s Márou, že tenhle tým bude hrát něco jako Vítkovice před 2-3 rokama. Budou hrát nahoru dolů, nebudou dozadu moc dobrý, což dnešní zápas ukázal, ale budou hrozně dobrý dopředu. Takže oni podle mě budou hrát zápasy tímhle stylem, budou je vyhrávat 8-7, 9-8, 10-5, jak se jim vyspí, zachytá golman. Myslím si, že Future nebude mít problémy s tím, aby se do playoff nedostal. Příští utkání doma přivítáte Ostravu. Co očekáš od tohoto utkání? Očekávám dost podobný styl. Myslím si, že Ostrava sice začala pod novým trenérem líp bránit, ale myslím si, že opět bude hodně ofenzivní. Má zkušený hráče typu Machala, Skácel, takže si myslím, že bude umět dát gól, ale zároveň si myslím, že trošku zlepšila proti těm letům předchozím defenzivu, takže si myslím, že nás čeká podobný utkání. Dnešní možná nejslabší článek vaší hry byly rozhodně přesilovky, ve kterých jste se nedokázali dostat do asi patřičného tlaku. Budete na nich pracovat do příštího utkání? Tak pracovat na nich určitě budeme, pracujeme na nich už teď. Já tam vidím posun v tom, že jak jste viděli zápas se Spartou, naši přesilovku jsme horko těžko ubránili. Dneska jsme se posunuli k ohrožení dvou tří střel, jakoby go brány soupeře, myslím si, že ten progres je tam docela solidní, když se rovná výchozí bod. Takže jako samozřejmě pracovat na tom budeme, stejně jako pracujeme na produktivitě, protože náš cíl je spočítat ty zajíce až na konci. To znamená, pro nás je rozhodující, jak budeme hrát v únoru. Takže my to celý stavíme k tomu a jdeme zápas od zápasu. Takže přeju hodně štěstí v dalších zápasech. Ahoj, mě se. Díky.